Region Hlučínsko slaví významné jubileum. Města a obce této části republiky si v letošním roce připomínají 100 let od svého vzniku. V Hlučíně se dnes koná 22. bál Hlučínska a jsem moc rád, že zrovna tady v Hlučíně si připomínáme z té výročí vzniku regionu Hlučínska. Ve městě Hlučíně proto kulturně společenskou formou toto výročí oslavili při oblíbeném plese. Nějakým krásným dopatřením z hůry se stalo to, že v roce, kdy Hlučínsko slaví 100 let od vzniku svého regionu, tak spolupořadatelství bálu Hlučínska připadlo na naše město, které je centrem Hlučínska, podle našeho města se celý region jmenuje. Takže já moc děkuji těm našim předchůdcům, kteří to takhle báječně vymysleli, že bály Hlučínska se budou střídat v Hlučíně mezi Hlučínem, Dolním Benešovem, Kravařemi a Bolaticemi a že to zrovna vyšlo na naše město. Již v předsálí čekala na hosty připomínka mnohdy velmi náročné a temné historie, totiž figuranti v dobových vojenských uniformách. Čas však postupoval dál a stejně tak kráčeli dámy a pánové do sálu kulturního domu. Hned v úvodu byli hosté přivítáni předsedou Sdružení obcí Hlučínska Herbertem Paverou a starostou hostitelského města a zároveň místopředsedou Sdružení obcí Hlučínska Pavlem Paškem. Hlavními hosty byli zástupci jednotlivých měst a obcí se svými protějšky. Výše jmenovaní se posléze ujali slavnostního společného uvítání a zahájení. Pod pódium poté přišli ostatní starostové, členové Sdružení obcí Hlučínska. Také mám velkou radost, že jsme se na začátku toho plesu sešli na sále, že jsme si připili na zdraví nás všech, ale především na úspěch našeho regionu Hlučínska. Jako jedna velká rodina se všichni symbolicky připili. Pak už z pódia zazněly první takty známé skladby a parket se rozvířil tanečními páry. Účast starostek a starostů je jako vždycky hojná, i když v dnešní době, kdy řádí chřipková epidemie, musíme některé omluvenky taky přijmout, ale věřím, že se všichni báječně baví a je to možná i díky tomu, jak skvělá kapela Bacardi nám tady hraje, protože opravdu dovede vycítit náladu toho obecenstva, těch tanečníků a víceméně sází jeden nic za druhým podle toho, jaké je osazenstvo přímo na parketu, takže já jim za to taky moc děkuji. Postupně se přidávali i další tanečníci a parket se za pár okamžiků zcela zaplnil. O hudební doprovod se po celý večer postaralo oblíbené hudební seskupení, které hrálo k tanci i poslechu těm, kteří si povídali u prostřených stolů. Myslím si, že tady kolem mě je skvělá atmosféra, že se všichni dobře baví a moc všem přeji, aby se to tady užili a aby pokud možno přišli na nějakou tu akci, kterou budeme my Hlučínsko, Muzeum Hlučínska nebo Gymnázium pořádat v tomto roce u příležitosti z tého výročí vzniku Hlučínska a také založení Gymnázia Josefa Kainera v Hlučíně. Součástí plesu byla mnohá vystoupení, z nichž se při jednom z nich ku příkladu představil mistr stepu se svým uměním. Myslím si, že atmosféra je báječná. Už jsme zažili první kulturní vystoupení, kdy nás tady svým vystoupením poctil mistr světa, mistr Evropy, stepař prvoleb republikového stepu. V průběhu večera vystoupil i další umělecký host se svou dechberoucí show plnou světel, stínů a světelných kompozicí. Bude vystupovat kouzelník světla a stínu, pan Alex Dovis, kterého známe z některých televizních soutěží. Během plesu využívali hosté i další prostory kulturního domu, stejně tak i ochutnávky nápojů a další připravená překvapení. Věřím, že
i ochutnávka rumu a další dobroty, které máme nachystané na stolech i tady v barech, všem budou chutnat a že si to všichni pořádně užijí. Perfektní akce, já vždycky se těším na to, že přijde ples Sdružení obcí Hlučínska, protože to je náš hlučínský bál a tady se skutečně setkávají prajzáci. Je to skvělá tradice a myslím si, že dokud Hlučínsko bude existovat, tahle tradice určitě přežije. Přišel jsem s ženou, tady zabava perfektní a já jsem rád, že jsme opět zase na bale Hlučínska v Hlučíně. Já myslím, že se jim to povedlo. Jen tak dál ty bály Hlučínska, ať pokračou, ať se prostě ty Hlučínsko smelí. A držíme pokupě jako tým. Máme teďka stolet Hlučínska. Jsem moc rád, že patřím do Hlučínska. Stolet Hlučínska, krásná záležitost a krásný ples. My jsme rádi, že jsme se potkali zase v kruhu přátel, známých kamarádů. Úžasné. Co říct na závěr, nevím, krásné. Chtěl bych tím poděkovat panu starostovi a všem, kteří za Hlučín tady tuto akci připravili, protože je opravdu nádherná. Zrovna před chvíličkou jsem tady zapisoval do knihy hříchů, takže všechno bude zaznamenáno. Myslím si, že uvedení bylo úplně perfektní, přivítání vřelé. Program se vyvíjí perfektním tempem a hudba, která hraje, nemá chybu. Zábava pokračovala ve výborné náladě do pozdních večerních hodin. Samozřejmě velký dík patří naší organizaci Příspěvkové sport a kultura Hlučín, jejíž pracovníci pro nás tenhle ten báječný bál ve spolupráci s dalšíma složkama připravili, takže velký dík. Tady je výborná zábava, hraje vynikající hudba Bacardi, pěkná tombola, kterou zaplnili dary z obcí a měst jednotliví starostové a starostky, takže jim moc děkuju a samozřejmě děkuji organizátorům z kulturního domu a samozřejmě města Hlučín za to, že připravili opravdu velmi důstojný, krásný program pro nás, pro všechny i vlastně s kostýmy prvorepublikovými. Z Hlučína Radana Doležilová.